Dva lidi, jo, a nikde nejsou, to je vážně divný. Bože, oni musí sníkovat. No, anebo jsou někde schovaní. Já zomírám, zóna mu zabíjela. Kde je ten typek? Nesu to čtyři? Je to možný. Ale kdyby byli, to jo. Kamo, já vím, kde budu. No. Tam pod mostíku tím. Co, kde? Máte sticky bombu? Hej, já mám. Pojď sem. Dobré, dobré, už jdu. Tam budu. Pohoda. Co tam máš, ty jo? Pojď to na toto. Na toto. Tuto, dobře, toho, dobře, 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 dobře. Ale že by byli tam? Tam budu. Mierče na tam. What the fuck? Teď to nevidíme, ale oni vidí. A jo, takhle ty vole, to jaký tunelíček. Takže by byli tady? What? Kam ale tady nikdo není. A ten tunel vede někam no, dál, ale tam už je zóna, to je divný. Takže já tu budu, ty vole. Ty vole, kam jsi šel, tam umřeš, kámo. Ty vole. Ne. Mhm. Jeden. Že ty jsi buldo. Jo, to žere jak smíňa. To je jasný. No, že česky. Oni jsou v tomto baraku. A tak, ty vole, kde jsou v tom případě, to je divný. Tady nikdo není prostě. Nebudu na střechy. To je možná jo. Se zkusím podívat jenom. Nebo tam oni... Jo. Ale jako nikdo tam asi není. Jesu. Ty vole, my to máme asi k čitero. Asi jo. Protože kdyby by nebyli, když jako v té budově nejsou. My to asi máme fakt čitero. Asi jo. Hlavně... Mě ležet děsi v trávě. Kde by to leželi, mi povedz. Hlavně by si viděl stopy, že kdyby byli jako u nás. Já počkám na zónu. A která neukážu, tak to jsou cheatery. To je fakt divný. Ještě se jako zkusím mrknout nahoru, ale... Tam asi nikdo nebude. Dá se tam vylézt, že? Tam je jeden typek. Jsou tam, že? Ne, to nikdo není. No tak jsou, máme cheatery proti sebe. Tyho, to je... To je super, to je to, chceš vyhrát. Nestřelaj radši. Tak. Ale... Máme cheateru proti sebe. To je divný, že ani nejsou jako slyšet ty stopy, že? Nebo prostě vidět na mapě. Nebo že kdyby byli u nás, tak to vidíme přece ne. Nebo slyšíme aspoň. Musíme to healovat. Jo. Musím být v středě. Jo, to zvládnem. Rycho, nabustuj se do puna. Jo, jsem nabustovaný už předem. Už jenom vezmu nějaký medkity nebo tak. Já si připravím frostkity. Hej. Žebracky 4. Já badná, že mám. To chce vědět, kde boli, potom se tam spektit na nich. To já nevím, jestli se dá vůbec spektit, když jako umře. Nebo když umře. Nevím, zkusím. Můžeš. Já nechci zumřít. Já taky ne, ty vole. Ne. To si mu točí ty oči teda. Ty vole, no. To si děláš srandu, taková zóna. Kámo, healuj se. Healuj. What the fuck? Yes. Kámo, cože? Yes. To kde teda byl? What? On musel být někde ve vzduchu, nebo já nevím co, tam se nemohl healovat přece. To je, what the heck? Yes. Noob, dobře mi.